Zdravím všechny let's playery a let's playerky. Zdraví vás. No, jak to říct? Zdraví vás. No. Zdraví vás. No, to... No, tak nic neřeknu. Jen to bude ukázkový video. Řeknu vám, že jsem si změnil jméno na... Změnil jsem si jméno z Maxe na Pedrock. Jmenuji se jinak. A možná, že si to už nechám, nebo popřemýšlím potom. Změnil jsem si i nový pozdrav. Jak jste mohli teprve slyšet, budu říkat zdravím všechny let's playery a let's playerky. Já nevím, jestli to už někdo neříká. Když to někdo kdyby to někdo říkal, tak se omlouvám, já nechci kopírovat, jen když to bude pravdivý. A pravděpodobně si myslím, že to už někdo říká, ale nevím to jistě, takže to bude jen tak ukázkový video. A ještě vám chci ukázat tak třeba Pedrock World, jakýho mám nového skina. Jo, mám taky nového skina. Takže jmenuji se Pedrock, mám nový pozdrav, znám všechny let's playerky a let's playery, zdraví vás Pedrock a nový skin, takže Enderman ve smokingu, dalo by se tak říct. Jo, takže to je asi všechno a já se s vámi loučím, takže ne, čau, počkat. Já se jenom chci podívat. Teď by to mělo být ono. Jo, aha, je to ono, dobrý, to budu natáčet někdy jindy. Já se vám strašně omlouvám, že nevycházejí nový díly té mojí řady. Ten barák celý předělám, že mi to nevychází a udělám novej. Takže